Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Vybočení. Naděje na změnu. Autor článku Mike Robbins v něm popisuje svůj osobní životní příběh a vypráví o tom, jak mu pomohl strýček Steve, když měl obavy z budoucnosti, a taktéž o tom, jak ho přiměl na své cestě následně vybočit. Neváhejte a přečtěte si více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.